Dobrý den. Nacházíme se v obci Svárov, je malý kousek od Prahy. V obci se skvělou dopravní dostupností. Moje jméno je Petr Vojtíšek a rád bych vám zde představil dům s velkou zahradou, který je právě na prodej. Dům o 140 m čtverečních má dispozici 5KK, byl kolaudován v roce 2005 a nachází se v klidné části obce. Tak se jdeme podívat dovnitř. V domě vás určitě zaujme velký obývací pokoj s částečně oddělenou jídelnou a kuchyňským koutem celkem o 56 m čtverečních. Domácí atmosféru všemu dodává krb, který si jistě zapálíte během dlouhých zimních večerů. Dále se zde nachází 4 ložnice, 2 koupelny s WC a komora. Také jistě oceníte vestavěné skříně a půdu pro ukládání různých věcí. Jistě se vám také bude líbit přímý vstup na terasu o 24 m čtverečních, kde si budete moci v klidu vychutnat ranní kávu nebo zde pořádat různé rodinné oslavy. Topení je řešeno podlahovým vytápěním, ohřev vody s topením zajišťuje plynový kotel. Na zahradě o více než 1000 m čtverečních jsou zřízena 2 parkovací stání, je zde také množství stromů a keřů a spousta místa pro vaše další plány a aktivity. V okolí se nachází množství zeleně, kam je možné vyrazit na procházky nebo třeba na kolo. Dále také základní i mateřská škola. Svárov se nachází v těsné blízkosti u města Unhošť a v Praze jste autem jen za 15 minut. A když budete mít chuť, můžete si zde s oslíky zajít na oslí stezku nebo si zařídit projížďku na koních. Doufám, že se vám dům líbil a že se uvidíme na prohlídce.